když jste tak nebyl šťastný z toho, že reflex postupem doby sklouznul k povrchnosti, to jste řekl, tak ulice jako není nic jiného než povrchní klouzavé dílko. Není to tak? Já se tam. Není? Není, já si myslím, že není. Pro mě, to byl, pro mě to byl projekt se vší vážností a šel jsem do toho, to nebyl jenom organizační projekt. Já jsem vedle sebe ještě měl kolegu, který se staral víc o tu produkční věc. Já jsem tam měl po starosti, o, o, čem to bude, proč to bude, kdo to bude psát, kdo to bude hrát. A tenkrát v televizi byli, já jsem to do té doby nesledoval tyhle věci, pak jsem se na to teda podíval, když mě oslovili, jestli bych to uměl postavit a viděl jsem díl nějakého amerického seriálu, kde ukousla nějaké herečce krokodil v bazénu nohu, protože někomu nechtěla dát něco, nějaký podvod. Říkám si, tohle se točí. Pak jsem se podíval na rodinný pouta, což, což byl seriál o tom, že je nějaký dědictví, lidi se padou o prachy a kdo je větší svíně vyhrává. A já jsem si říkal, to přece není jediná cesta. Pojďme udělat něco, co je jako normální. Pojďme to udělat o normálních lidech. Proto vznikla ulice. Ale počkejte, mohu vám do toho vstoupit, jenom já nepochybuju, že ulice, a musím se přiznat, že jsem ji neviděla, já no. jsem ji viděla jen ukázky, že ulice je vlastně takové jako dílko plné dobra a laskavosti. A uh, někdy i napětí pro tenhle typ diváka. To já všechno beru, že se točí ještě milionkrát prostě povrchnější a horší věci. To jste nakonec sám řekl, to taky beru. Ale nechápu to, že člověk, který je zjevně tak přemýšlivý, eh, jako jste vy. Označuje se za liberála, za otevřenost názoru, jak chce psát materiály do hloubky. A prostě nemá špatný pocit, ne z toho, že to postavil, to je chválihodné, ale z toho, jako, jak se to obsahově krmí. Tak. Ale ty byste mi to nenechala doříct. Obsahově krmí, rozumíte? Vy tam můžete dělat buď o tom, že kdo bude větší si vyně zvítězí, anebo to budete dělat o archetypálních problémech normálních lidí, který řešejí prostě děti vztahy, jakoby věci, starý lidi umírají, nemocný jsou prostě, nemají práci. To byly jako... A a teďka já, já přeskočím a vrátím se k tomu. Já, si, já, já, já mám veli, veliký respekt k něčemu, co, co by se nazvalo nízký umění, protože na to koukaj každý den milion nebo půl druhého milionu normálních jako lidí, který potkáváte na ulici, který vás obsluhují v obchodě, na poště, tak, který potkáváte na silnici a můžou vás tam zabít. A, a, a tyhle lidi ovlivňujete něčím a buď jim budete říkat, buď větší svině vyhraješ, anebo jim budete říkat, ukazovat vlastně, pojďte ty věci řešit normálně, bavte se spolu, když je to složitější, všichni máme nějaký problém a je potřeba o něm mluvit. Jako, já bych se vůbec jako ne, nestyděl vlastně jakoby říkat, že to je hrozně vlastně důležité, než udělat nějaký artový film, který uvidí 15 000 lidí, kteří jsou už stejně kultivovaní, který čtou, který vlastně ne. To mě připadá cenější oslovit slušným způsobem půl druhého milionu lidí, který nakonec tu společnost vytváří. Náš problém politické, to, co se děje dneska, nespočívá v tom, že by ty elity byly málo sečtělí. Problém máme s tou druhou půlkou, s těma lidma, kteří si ty věci jakoby nešťou, kteří nerozumějí vůbec, o čem se... Já vím, mluví. ale z toho, co říkáte, vyplývá a nic z toho než a také nesnižuju roli tohoto typu umění. To vůbec ne. Ale jenom, že to pro vás musel být prostě úplně nový svět. Byl to nový svět a mrok bavil. Tak. Já ale... jsem vzal scenáristy, jsem našel, který se myslel, že jsou tento typ lidí, který jsou, prostě nebudou psát tyhle blbosti, taky to vydrželo dlouho. Já to neviděl už třeba 8 let, ale vím, že se to vysílá pořád. pořád. pořád.